Ahoj všichni, zdravím vás z deny u dalšího videa, tentokrát to ale nebude video z našeho singleplayer let's play, jak vidíte za mnou, ale už se na něj chystám co nejdřív, protože si ho žádáte a já jsem hrozně rád, že ho žádáte. Každopádně jsem se vás chtěl strašně moc zeptat, chtěl jsem, nebo takhle, mám hroznou chuť na skyblock, protože to kraf. krav, hrozně se mi to strašně líbilo, prostě... Mám na to obrovskou chuť, nevím jak dál, ale chtěl jsem se vás na něco zeptat, jestli ten skateboard točit nebo ne. Chtěl jsem se vás zeptat na to, jestli teda jak říkám, jestli to točit a chtěl, chtěl, bych, abyste na webu tady dole v popisku videa uh, hlasovali buď pro ano nebo ne. Já bych byl strašně rád, protože ten skateboard mě strašně zaujal. Zase je to něco novýho, zase prostě, co už dávno někdo zapomněl, už se dlouho netočilo a bude to prostě takový, prostě bude to něco, něco co nás bude bavit. Tam vidím pavouka vlevo nahoře na, na, té, na té stromové farmě, jestli vidíte. <laughs> tak jo. Uh, takže to by bylo asi všechno ke krátké informaci. Já vám strašně moc děkuji, že jste se koukli, eh, po případě eh, likely -li video, eh, pokud teda chcete ten skyblock, tak jděte na ty stránky, prosím vás tam dolů do popisku a klikněte na ano nebo ne. Já bych byl strašně rád, kdybych si ten skyblock mohl natočit pro vás, protože mě to strašně baví a prostě v minule, jak jsem to jak kdyby kdysi natáčel, mě to strašně bavilo takže budu rád, když kliknete na ano, pokud se vám to nebude chtět, teda, abych sem to točil, tak ne. Uh, já vám strašně moc děkuji, že jste se koukli a u třeba, uh, jo jo, a bude to vlastně v pátek, v pátek vám dám vědět, jestli to bude nebo ne. Takže, takže já se s vámi loučím a fail, čau.